běží dolů. Heidi, jdi dolů. No honem. Ne, evidentně se jí tam líbí. Já mám takový tušení, že už tam taky dost musel zůstat. Už tím bylo. Heidi, to pojď. Dokončí mě, pojď. Ty se tam líbí, vej. Ale tak asi ještě umytí neměla. A tě jdu zachránit. Kraviny špičkama, to mi umí.